pro poslední podnik šampionátu IRC, neboť mají Hrničová. Partnerka Alena Benešová, přejeme hodně štěstí. Yeah.
Třetí nejrychlejší posádka 7. ročníku Alza CZ Part Rally a současně nejlepší posádka v rámci hodnocení mistrovství České republiky. Poprosím posádka, aby vystoupili z vozu. Takže nejrychlejší jezdci v rámci hodnocení mistrovství České republiky ve Sprint Rally, 50-letý, snad neprozradím moc, jezdec. Bylo to pěkný, byl to sport až do poslední, až vlastně na cíl a mám z toho obrovskou radost, jinak patří dík pořadatelům, zároveň taky svatýmu Petrovi, že nás letos netrestal. Závod se vyvedl i pro diváky, byl krásný. Co se týče tratí a organizace, tak si myslím, že bylo taky všechno pěkně, takže já z toho mám radost a hodnotím to kladně. Zasloužil si a oceňme obrovský nasazení a výkon. Tak a nezbytné šampaňské. A poprosíme o potlesk pro třetí nejrychlejší posádku a současně vítěze v rámci hodnocení českého mistrovství ve Sprint Rally Josefa Petáka a Alenu Benešovou. Tak, odjíždí nám nejrychlejší posádka českého mistrovství a máme tady...